Jindřich Šimon Bár nám do ouška sklenčí 1. prosince 1921 vzkazuje. Když jsem chodíval do školy, nežili na světě biografy. Mívali jsme jiná potěšení a jedním z nejmilejších bývali nám naše staré chodské pohádky. Přivoňte. Jak dal sedlák študírovat vola? Ještě dnes žijou pamětníci, co znali řezníka Hojdu z Klenčí. Ten před lety skupovával široko daleko všecky krmný voly. Honil je až do Vídně, kde je dodával řezníkům, až se z něho stal náramný boháč. Tak jednou milý Hojda zase schání stádo. Chtěl mít aspoň 10 párů pohromadě, aby to stálo za cestu. Ještě mu scházel jeden pár těžkých volů a ten ne a ne najít. Zběhal celý Klenčí, Prostřekov, Sklář, dostal se až do Němec. Pustil se přes Vosrsupen na Krovrýt, ale o nic tlustýho ani nezavadil. Všude tam měli jenom kozy nebo krávy, rašky starý. Až se dohřál, povídá. Když už jsem v Krovrýdu, podívám se do Babor na Trefštajn. A pustil se s pánem Bohem přes hranice. Vzal to lesem, cestou necestou, protože tam nešel poprvé a znal tam dobře každý kámen. No, šťastně došel a štěstí mu přálo víc než doma. Hned u prvního sedláka Štofla padl na pár volů tlustých jako bečka, až se na nich maso zrovna třáslo. Hojdovi se zajiskřilo v očích a hned se ptá. Zač ty voli? Štofl se poškrábal za uchem a povídá, to se ví, že německy. Náručního bych prodal, ale sedlovýho nemůžu. Proč, pane? Protože je to tůze moudrý vůl, i ve vorání chodí bez oprati, jak křiknu hod, nebo bystá, nebo prr, hned poslechne. Všechně mu rozumí hnedle jako já, jsem na něho zvyklý. Takový vůl se nenajde daleko široko. Řezník znal baboráky. Těm, že je marný něco vymlouvat, proto se zasmál. A povídá. To, aby zhodal zrovna na študír, když je ten vůl tak moudrý. Kdyby to šlo, na mou duši stálo by to za to. Dušoval se Němec. Hojda byl všema mastma mazaný, jenom žádnou dobrou ne. Přestal se smát a jako by neuměl pět počítat, rozpovídal se. Proč pa by to nešlo? Na světě jde všecko, na školách už vyštudírovalo víc volů a časem se stáli z nich náramně velký páni. Mně můžeš věřit, znám svět, teď víš, že jezdím až do Vídni. Štofl poslouchá, poslouchá, pokyvuje hlavou, škrábe se za ušima, až najednou se ptá. Poslouchej, Hojdo. Kam pak bych ho mušil na ty studie poslat? Podle toho, jak velkým pánem bys ho chtěl mít. Začne vykládat řezník. Kdyby si z něho chtěl mít jen tak něco menšího, řekněme písaře nebo kantora, mohl by chodit do škol jenom ve městě nebo v Tejně. Kdyby se měl jednou stát falářem, nebo doktorem, nebo advokátem, to by musel studírovat v Praze. Ale kdyby to měl jednou dotáhnout až na pana delektora, ministra, alebo na nějaký ještě větší zvíře, nikam jinam by nesměl než se mnou do Vídni. Do Vídni? Ty tam honíš voli, ved? Zeptal se Štofl a oči mu lezly z důlku jako klubka. Toť, každý měsíc transport, vyznám se tam všudíž jako doma.
přisvědčil řezník. Tak víš co, když hůž má študírovat, hej, študíruje na něco pořádného, aby to za to stálo. Vem ho sebou do Vyhní a nech ho tam študírovat. Jinýmu bych to tak snadno neudělal, ale tobě ze známosti to udělám. Slíbil čtverák Hojda a sebral pár volů. Náručního zaplatil a podsedního slíbil dát na studie. Bude mu to čerstvá, hnedle bude hotov, protože hůž je velký a jak povídáš, moudrý. Sliboval ještě ve vratech. Štofl mu ještě pomohl přehnat voly přes hranice, tam se s nima rozloučil, přál Hojdovi štěstí a potom čekal den ze dne, týden po týdnu, že přijde řezník a poví, co a jak bylo. Ale milý Hojda se vrátil z Vídně, oba voly tam dobře prodal a na štofla si ani ve snu nevzpomněl. Asi za měsíc, zrovna když sedal k obědu, vidí oknem, jak trevštaňský štofl sáhuje po klenčí a míří rovnou k Hojdům. První myšlenka Hojdova byla schovat se. Ale potom mu napadlo něco lepšího. Vzal čepici a hůl a vyšel před vrata. A to je trefa, povídá štoflovi. Dobře, že jdeš, zrovna se vypravuju na cestu k tobě. Tak pojď dál. A vedl Němce rovnou za stůl k obědu. Při jídle se rozpovídal. Tepřívá, včera jsem se vrátil z Vídní. Musel jsem tam počkat, až se ten tvůj sedlový, jak náleží, usadí a na město si zvykne. Nechtěl mě živou moci pustit, nechal jsem ho zapsát, našel jsem mu dobrý kvartír, koupil knížky, zaplatil na předškolní plat a jinčí maličkostě, dělalo to dohromady 300 marek, tak se mu je půjčil a sedlový tě pěkně pozdravuje, abys mi je oplatil. Dobře si dělal. Odychl si baborák, když tu zprávu slyšel. Víš, že děti nemám a tak se mi toho vola rád jako svýho. Zapomenout na něho nemůžu. No Ičko, budu spát bez starosti. Rozepjal opasek, vysázel na stůl 300 marek ve stříbře, Hojdovi poděkoval a rozloučil se s ním. Doma to všechno široce a dlouze povídal ženě. Ta se mračila a vadila. Radši si ho měl prodat. Tolik peněz nás stojí a nic nám není platný. Hajci, když nemáme děti, tak hajď, máme aspoň študírovanýho vola. To nebude mít žádný po celým Baborským království. Jenom trevštajnský štofl. Zdvíhal Němec furiansky hlavu a nic ho to nemrzelo. Asi po půl roce měl řezník Hojda zase cestu do Babor a stavil se u štofla. Tak jsem byl minulý týden ve Vídni a zašel jsem podívat se na tvýho sedlovýho. Lhal, až se mu od huby prášilo. To jsi hodný za to. Tak cák dělá? Japa se mu vede. Ptal se dychtivě sedlák. Ve škole se mu tuze líbí. Hučení mu jde do hlavy. Brzy už bude hotov a skládá zkoušky. Napřed, než ho k tím zkouškám pustí, musí zaplatit taxu. 600 marek potřeboval. Nevěřil jsem mu hned. A šel jsem se přesvědčit do školy. Všichni profesoři ho vychvalovali, jak se hučí, jak je chytrý, poslušný, tichý a hodný. Prorokujou mu, že jisto jistě, co nevidět, se stane u císařskýho dvora velkým pánem. Tak se mu těch 600 marek půjčil a on tě nechá pozdravovat, abys mi je oplatil. Štoflová zase bručela, že je to hřích, tolik peněz na vola, ale muž celý blažený si liboval.
Já to věděl, nemýlil jsem se v něm. Bez říkání zaplatil 600 a ještě dal řízníkovi jíst a pít. Kolik měsíců bylo ticho, až jednou v trevštanský hospodě četl pan učitel sedlákům v neděli odpoledne nahlas z novin. Když tam přišel Štofl, všichni už na něho čekali a než zavřel dveře, už křičeli. Koukej, tuhle stojí v novinách, že rakouský císař ve Vídni si vyvolil nový ministry. A hádej, jak se jeden jmenuje. Cáky mi potom, jak se jmenuje rakouský ministr? Zabručel sedlák a scháněl se po pivě. Hans Stoffel se jmenuje, zrovna jako ty. Smáli se všichni? Jenom Štofl zůstal, jako by do něho nůž vrazil. Hubu měl otevřenou do kořán, oči vyvalený, až najednou vyskočil, praštil do stolu, zasmál se a vykřikl. To je jistě on, dal si po mně jméno, já ho musím vidět. Všichni mysleli nejinak, než že se zbláznil, když ho viděli, jak letí rovnou domů. Tam mu žena musela hned přinést sváteční šaty se stříbrnýma knoflíkama, bochník chleba, kus uzeného masa a Štofl se vydal rovnou do Vídně na hýtu ke svýmu podsednímu. Šel a šel, až celý utrmácený se dotloukl do Vídně. A pane, to bylo ještě pěknější a lidnatější město než Baborský Mnichov. Všude plno lidí, vozů, krámů, křiku a rámusu. V hlavě se Baboráku točilo jak ve mlýně a nevěděl, kam skočit, kterou ulicí se pustit. V tom zahlíd policajta a hned se ho taky zeptal, neví-li, jestli tu ostává ministr Hans Stoffel. Ví, jak pak by nevěděl, ale sedláka k němu hned nevedl. Vy ho znáte? Vyptával se přísně. No to se ví, že znám. Cák mu chcete? Vidět ho chci. Proč pa ho chcete vidět? Protože jsem ho nechal vyštudírovat, platil jsem mu kvartýr i taxu na zkoušku. To je něco jiného. To vás taky rád uvidí, tak pojďte se mnou. Obrátil hned policajt a vedl Štofla do přenáramného paláce. Tam promluvil s vrátným, vrátný s lokajem, lokaj s komorníkem a než se sedlák nadál, už stál v krásným pokoji, všude po stěnách plno velkých obrazů, jako v kostele. Se stropu visí lustr se svíčkama, okolo stolu samý měkký sedadla a kanapíčka. Podívejme se, to věřím. Ičko to má ještě lepší, než to míl u nás v Maštali. Liboval si Štofl, všecko ohmatával, kousek po kousku si prohlížel a když byl v nejlepším, najednou mu někdo položí ruku na rameno a povídá. Tak cák jste nám přines dobrýho, tatíku. Štofl zdvihl hlavu a vidí před sebou stát pána s morskýma fousama pod nosem i na bradě a se zlatým řetězem na břiše. To bude jistě on. Pomyslel si. Hned se z kuráží zasmál. Tak ty jsi ten ministr. Na mou duši, kdybych tě venku potkal, ani bych se k tobě neznal. Já jsem ministr. Ale kdo pak si ty? Zamračil se pán. No. Cák už mě neznáš? To bys brzy zapomnil. Neznám. Jak tě živ jsem tě neviděl. Jen se, Iško, za mě nestyď. Kdyby nebylo mě, ještě dnes si bul volem. Rozpaloval se Štofl.
Ty, jeden krobiánek, krobiánská, marš ven! Ukázal ministr na dveře. Tak, Ičko, jsem najednou krobián. Když jsem tě dával seno za jesle, řezal řezánku, nosil pití, posílal stotky, to bylo v pořádku, co? To jsem nebyl krobián. Křičel už sedlák, až mu sliny od huby lítaly, i hulku zvedl a rozkřikl se. Mně se zdá, že už si nebyl dlouho byt, že tě mučím. Pomoc, pomoc! Utíkal za stům ministr a zvonil zvoncem, div ho nerozbil. Hned tam vrazili lokajové a když viděli, jak sedlák s hůlkou v ruce honí jejich pána kolem stolu, skočili po něm, ale štofl se jen tak nedal. Nechal ministra ministrem a pustil se do lokajů. Jak se oháněl hůlkou, sypaly se střepy z lustru na zem, praskalo sklo, válely se židličky a ministr z otevřeného okna křičel na policajty. Blázen je tu! Pojďte si pro něho a odveďte ho do blázince! A to se taky stalo. V blázinci dali štoflovi takovou kazajku, že se v ní ani hnout nemohl. Utišil se a poznal, že po zlým a s křikem nic nesvede. Řekl, kdo a odkud je, a za pár dní ho pustili domů. Až za Vídeň ho vyvedli. A potom upaloval štofl sám, jako by mu za patama hořelo. Cestou se zastavil v klenčí u řezníka Hojdy. Sedl si a celý smutný povídá. Tak jsem tam bůl a včasně jsem ho našel. Hadepa, a kohopa? Zeptal se Hojda, který už na všecko zapomněl. Kohopa jinýho, než toho vola mýho. Ty to možná sám nevíš, že se stal ministrem. Ne. To nevím. Hrklo to v řezníkovi. A ty jsi bůl ve Vídni? Jdu rovnou cestou z Vídni. Znát se ke mně nechce. Dál mě zavřít do blázince. Do nejdelší smrti ho nechci víckrát vidět, nechci o něm slyšet, nebudu se k němu hlásit. To dobře uděláš. Odychl si, řezník. Já taky na něm viděl, že jako každý hloupák, když se stane pánem, stydí se za svou minulost. Štofl si u Hojdu odpočnul, poděkoval ještě řezníkovi za všechnu starost, kterou s tím volem měl, a klátil se spokojeně k Trefštajnu. Doma potom řekla žena, když jí všechno vypověděl. Vidíš, já měla pravdu, jako vždycky, když jsem říkala, že jsi ho měl prodat a nenechat ho študírovat. Vůl vždycky ostane volem, i kdyby třeba uměl na housle hrát. Naše káče pláče, co je jí, ty je tlautý. Ukradli sukni zloději, ty je tlautý, haltidý. Ty je tlautý. Ukradli sukni zloději, ty je tlautý, haltidý.